себе на алтары, что сломал стены сердца с каменелого моего, и свое эмоцию Езу ты оздоровил его. Pan kardinál Beran zde pobýval v internaci v letech 1963 a 64. Nápad umístit na domov pro seniory desku byl vlastně odkaz jedné z bývalých klientek domova, která měla v hlavě tu živou vzpomínku na kardinála Berana a přála si, aby právě zde byla upomínka na jeho pobyt. To není jenom vzpomínka, že zde byl internován už takové takzvané měkké internaci, kde se teda jako lidé zastrašovali, když přicházeli, že se museli nechat zapsat, předložit občanský průkaz. Ale myslím, že to je také i do jisté míry připomínka toho, že on jako pražský arcibiskup byl, pokud mohl být v úřadě, což byl tak kratičký čas, měl na starosti diakonii, charitu. Ten jeho život, to je opravdu to, co opravdu církev je povolána k tomu, aby měla hlavu v nebi, ale aby opravdu nohy staly na zemi. A to si myslím, že opravdu v jeho situaci bylo to velmi viditelné. Pro mě kardinál Beran je to velké slovo, život velkého muže, který opravdu dokázal být velmi statečný v časech, které k tomu nezválí, protože teď se to nenosilo. Domov pro seniory nabízí profesionální sociální službu, to jest pobytovou službu pro seniory, kteří nemohou již zůstat v domácím prostředí. To znamená, mají zde péči sociálních pracovníků, pracovníků v sociálních službách i zdravotní sestry, takže tady mají veškeré podmínky pro prožití klidného stáří. V tomto domově jsou z velké části lidé, kteří sloužili církvi, a zůstávají velmi často pak osamoceni. No a tak se přiznám, že když jsem byl v té kapli, tak jsem si uvědomoval také, jak čas letí a že za chvíli mohu jaksi popřemýšlet také o svém pobytu na stáří.